rozbito. Aha, to jde rozbít? Tak já nevím, ne. A proč je tady furt to zemětřesení? Jsme tam dali jednoho člověka. Tam někde. No. To asi neudělá. Ještě si usere, no nic, tak to jste museli slyšet. Tak to bylo legendární. Hele, někdo mě střílí. Nebo ne? Zatancuj si. Ty vole, to je smrad. Ty co jsi jedl? To je pucha, když máte zkažený vajíčko. Pacha raketa, pacha raketa! Kde? Tady letí, tady ta raketa! Do prdele! Co se dělá? Pardon. Co? Kde už já se střed do hlavy, ty vole, do kebule. Kebule. Přepisy. Ty jasnej, vole. No, tak jinak by mě asi už dávno zabil, že jo? Co děláš? Koukej, co dělá. Co děláš, dělej! No, teď. Ty zabije, běž! To je, já... Když sem sprintuješ! Lásko, ono mi nejde sprintat, nemám energii, vole. Asi ne? Energie v mínu. A proč mácháš? Koukej, co dělá, neumí ani, vole. Proč mácháš tím nožem? Protože já chci zabít! Já ho chci asi zabít, ne, hele. Aha. Tak mě zabil. Káťa versus bot. Dobrý, dobrý. Bot 1-0. Tak, děkujeme za dnešní stream, bylo to fajn.